Já jsem si narozený narodil. No tady... Ne, chtěl jsem říct, že jsem se narodil už připravený. Já jsem sakra Blaskovič! Takže zdravím své Freunds and Freundeins. Nebo Freudin? Freundin? No pro jednoduše, abych to přeložil těm, co nerozumí tak trošku německy. Vítám vás na zdravé klíčky a podobně, takový ten klasický pozdrav. Jsem chtěl říct. Ježiš, mají to dost milý robotek. Já nebudu emínek. Já mluvit. Já chodit. Přílet rakety z mého břicho. Takže, potom co jsme teda měli sehnat ten cement nebo kus toho, té omítky pro naši milou, které jsem zapomněl trošku jméno, Julie, maybe, a další detail je, že přemýšlím, kudy se vrací, tudy, cestička, k odboji. A musím se na Maxíka teda podívat, na chudáka, který mu jsem způsobil, já nevím, psychický záchvat z toho, že jsem tam uříznul omítku. Hello, cowboy. Jo, to seš ty, ha, Klaus. Really? No, já mám. Amerikanische Trottel. Co, amerikanische Trottel? I want to slap you! Come find me, bitch! Tak nic. Max Haas. A já furt mám tendenci říkat Albert. Co to je? Aha, našel jsem ti hračku. Počkat. Tak jako já mám je zatím jenom jednu hračku jeho, kterou on plíže ztratil. Musíme být na Maxika hodni. On je to ještě dítě. A dítě musí... Musíme být na děti hodně, samozřejmě. Bože, to jsou vedlejšáky, ach můj bože. Místo toho, aby člověk dělal nějaké srozumitelné věci, zabíjel nácky, řezal krky, pořezával, masakroval. Místo toho tady hledá hračky pro jednoho nácka. Jo? That's the life. To je život. Ahoj, babi. Posilujete? Nemáte tady nějaký... Hele! Kostky! Kostky! Ježišmarja. OK. Have a good time, I guess. But... You're so close. Your Sibian shadow is overspreading my thinkings. I'm getting stupider around you. Proboha! Jak můžeš být ještě blbější, když už jsi teď tak blbá? Klausy, neschováváš tam náhodou telefon? Hej, tak jak vy schováváte telefon pro Maxíka? Malej telefon. Neviděl jste telefon? Co paní hloupá, neviděl jste telefon? Tekla? Jste se roztekla? Oh yes. Ne yes. What is this? And what is that? Dejte mi telefon. Takže, tak telefon nějak nedokážu najít. Nevím proč. A nenapadá mi, kde by mohl být. Jestli ho má jeden z těch plpců u sebe, nebo ne. Víte tady! Tady je to telefon, ne? Proč ho hledám, když mám už všechno? To má tady! Hro, come on! Ten telefon tady vidím! Tady je! On máš nějaký jiný nebo co? Tak, slava! Ha, Maxíku, mám pro tebe hračky. Tady máš jedno, tady druhé, tady robot a tady máš kostička. Max. Tak doufám, že Maxik bude spokojený. Bude hodný hoch. A my nyní můžeme za svůj Aňuško.
Ahoj, zlatíško. Ahoj. Jak je? O, bolí tě hlava? Mám jeden velký aspirin, který by ti mohl pomoct. Co ty na to? Tadyk. Thank you, William. Give me some time to analyze this. I think I'm onto something. Budu muset ten beton analyzovat. Gum. Špirku. Jerry. Ne. I'm good, thanks. Uber concrete. Cement. The essential building material Uber of the cement. It's based on a .EU technology. It's almost perfect, but it's deteriorating through time, developing mold. Someone is tampering with the mix. Someone who knows its secrets. I analyzed it and found a trace of this type of limestone that exists only in northern Croatia. Now, look at this. The name Set Roth. It appears Korea? Three times in .EU documents. According to official records, he's been detained in 1941 in Łódź and sent off to a forced labor camp in Belice in northern Croatia. Now, this is where things Croatia? Je to Korea nebo Korejša? Něco jiného, jo? Limestone from a quarry for a manufacture of Ube concrete. I believe this is the place where we'll find Set Roth. Klausi, nohy ze stolu. Come on. You cheeky bastard. So many unknowns. This is an old man. Chances are he's dead already. We can't assault a site of this magnitude and hope to locate him before the whole damn Nazi army arrives. What is the plan? Someone needs to go in there and find him. Go undercover. Any volunteers? You ready for this, Blaskovich? Já jsem se narozený narodil. No tady... Ne, chtěl jsem říct, že jsem se narodil už připravený. Já jsem sakra Blaskovič! Ústav, to smysl nechodí. Skam? Fuj, co to je, nedej to pryč. Fuj, co jste mi to dali, pane bože. Počkej, tak jako chtěli je ven nebo dovnitř, já jsem to teďka nepochopil asi. We are zombies. Pryč. Nazi pokrenc. To šepada. Tudy, šepada. Normálně, moonwalk tady provádím. Ježišmarja, princ Krasoň je tady. A jeho mantička, víla, zubinka. To je ale fakt, já si připadám jako ve Šrekovi, to je princ Krasoň. Hub. OK, děkuju pěkně. Taky jste mě mohli slušně požádat, jestli se kde nechci jít. Ho. Please right time in the machine. Vážně to chcou? S tím robotem asi jo, no. Taky ano. Budete balit, pane doktor? Ještě nějaké připomínky? Neskouši pomít ten robot a nestrčí mi tam tu ruku sám. Ne, tak jo, no. Tak já tam jdu strčit ručku. Já se netěším pomoc, mám to udělat. What? Co tohle je za moderní tetovačku? Oni mi všili do kůže číslo. Kde proto se ocitl v manpornu? Pomoc! Co to je? Ok, tohle je jiný manporno, tohle je jako... Ono když to máte bez toho obrázku, tak jako vám to přijde, člověku by to přijde ještě dvojnásobně horší. Vlastně zdáš? That's a weakling! Co jsme mu udělali? You were shot. The first day is tough, my friend, clear to accept. It gets no easier than me. Now I can remember Nimir how many weeks long, months maybe. Oh. Not many survive for long. I was fighting very smart nigga. That's a bro nigga. It was too strong. Now I just try to survive, day for day. I'm looking for a man. Set Roth. I have heard of him. Survived in here longer than any other. He's in Block 4. Jay want to go there? J
any director uniform. Who have a doubt? Look for a prisoner over there, by your right, dressed in a Block 4 uniform. Say now, Miss Milo. I heard his wife is quartered in our block. Maybe that will convince him to trade uniforms, Meteor. But they need to distract the guards first. I see. Oh. Poczekaj, co mam do tego działać? Ja ten to nie pochopila. Find a way to distract the guards. They're watching you closely. Nie, poczekaj, tam się musimy. Tak. Prawe, lewe, lewe. Nie. Także prawe, lewe. Ups, to upadło. Ach ne, ono se něco stalo, pomoc, pomoc, panika, všichni zdrhněte. Achtun, Achtun. Rozbila jsem ein Maschine, nevím co robiť. Pomoc, co to je, co s tebou můžu dělat? Milo? God, she lives. If you're willing to swap uniforms, you can find out for yourself. Okay. Hurry. To jako jak se stalo? Oh, jsem B4. Die Lager sind geschmolzen. Brauchen wir ein paar Mechaniker. Die kommen erst morgen wieder. Na ja, dann machen wir Schluss für heute, oder? No, tak se to rozbilo, tak, tak pro dnešek končíme. I hope they find what they seek, my friend. My name is Bombati. Bombat. Ježiš mě Bombat. Headgate. Hello. Gucken Sie. Okay. Co to je? Co je to za bomba na panem Bušaru? What? Hello. That's, to je nová verze Big Daddyho, jo? Ah. Ah. Very neat. Ahoj. Můžeš se na tebe podívat. Šmara, co to má za papulu? Co to je? Co to je? Co si zjať? Povedaj. Jak se do tebe leze? První dračková myšlenka. Jak se do tebe leze? Tady vidím žebřík. Myslím si, že po něm budu moc lézt časem. Že mu budu moc vzlézt na, na hřbet. A já už vím, proč jsem to chtěl, proč jsem to, protože... Já jsem si uvědomil, proč jsem to původně hrál na tom, v okně. Že se vůbec nezobrazuje ten rady ptáka, leskotáka. Hello, co je to tady? To nic? To nic? Co tady? Můžu? Hello? Dobrý den! Laborer! A nebo mám mít sedmka? Dobrý den! Haló, dobrý den. Co tady kurák mrtvej? Umírá. You have seen my daughter? Seth Roth. Look at this Shimshin. So much muscle and physique. What for combat? You Seth Roth? I'm not sure yet. What do you know of Seth Roth? You doubt you should. Source of the Nazi technology. I'm here to rescue you. You're here to rescue. This is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him. And then, day of it, Shimshin, don't waste your time. I swore an oath to never betray the secrets of Das Yichud. Fuck your oath. People are dying.
The resistance calls on you. So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep. Sacrifice my honor on the altar of righteousness? Well, permit me a moment to consider, Shimshin. Shimshin? Here's my proposition to you. Aid me in closing this place down, and I will seat you and your comrades at the table of true power. Deal. I've been working on a little project. That machine there, it moves because of stolen Darcy Hood technology. I know it very well. Mm-hmm. Now this... Don't look at this so bluntly. For this I can seize control over that machine, level the gates of this place, free everyone. I only miss one more part. Name it. That's a power source. Now, that machine, all its electrical systems are powered by a detonic battery. You can find the detonic battery at the service station at the command building. It's in a different lock, lock 6. If you can disable the automatic security systems monitoring the exits, you'll be able to make it into lock 6. I believe that there, at the guards' barracks, there's a control module. It controls the security systems. Find a way in. Locate the control module. Mm-hmm. Disable the systems. Come back to me. Tady to začíná být docela silně takové RPGčko. Já pro tebe něco udělám, jenomže ty musíš něco udělat pro mě. Běž tam, běž tohle, dones mi tohle, znič tamto a ovlivni toto. Hele, a najednou se kam můžu jít. Hele, bombát. Zetren. You are a big man. I can see you still have some strength. I was a big guy like you. I would do something about the god they call the knife. He's inside the guards' barracks. Likes to drag prisoners in there. Tortures them. Mm-hmm. Seen the smoke rising from the chimneys afterwards. Not asking you to do anything, but the right thing. Do what you feel is right. Aha, jo, mám zabít nějakého kapitána Knajfa, no. Oh, mrtvoli. No, to je příjemné. Dead bodies. Tak jo. A... Nemáte tady pro mě nějakého knajfa? Když tak mluvíme o tom panu Knajfovi, že ho mám podříznout. Jak se tady teďka bude teda moc, čím se tady budu moc teda ohánit, když už jsme u toho. A to jsem si teď, jako nikdy nechápu tu logiku, to jsem si teďka jakože na hlavu dal dvě helmy. No. Takže půjdeme teda dále do vozu. A nebo si to nechám. Ne, zkusíme jít dovnitř, uvidíme, co tady bude. To je ten pan Knajfa? Ne? Was? Oh, hi. I don't like that. No, tak co, pane Nuži? Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich. Oh, do prčic, on má Knajfa. You bastard! Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist. Doch weit gefehlt. Ja. Du erbärmliches Stück Scheiße. Aha. Jede einzelne Kakerlake zertreten. Co je to za magora? Oh, do... Prčic. On je strčil do pece. A do... Das Hund, a nyní Hunta. Tak. A pomsta tady tomu krásnému doktorovi přijde. Fakt divný. OK. Takže. Nějak se... Pomoc? Chvilku jsem tady... Toto, odkud mě přivedli, ale... Hello.
Hallo? Tak. Sneaky, sneaky, sneaky. Tak. Dobrą noc, Hunta. Tak. Dobrý. Ale semka bych si měl zajít asi, když už to tak vidím. Tak. Protože jsem dostal teda solidní čočandu od toho Magora. Tede. Tede. Haló? Tak, dead. Tak. A pane. Chcípni pořádnou prostě tak. Tak. Kam už ješ ještě? Ne, to mi je líto. Promiň, sorry. Tak. Takže. Jakmile uvidíme nějaký ten ten checkpointík, tak budeme ukládat, nebojte se, protože už to tady celkem podle mě natahuju. Tak, pan Hutter, dobrý večer. Tak, a ještě někde nějaké poslední. Tohle je nějaké toto uzavřené. Olala, počkat, někde tady by měl být ještě ten modul. It's gotta be here. Tak. Control security system disabled. Need to find Sam. No, podle těch zvuků myslím si, že to je ono. Nic, dámy a pánové, dneska to ukončujeme, doufám, že se vám video líbilo. Zbudete like a odběr, pokud se vám něco nelíbilo, tak mi je to líto. Snad se do příště polepším. Zatím se mějte, tračte teďka se zdar u příštího videa či live streamu.